Dnes uvidíte. Co si o sobě myslíš, ty dětku? Víš ty vůbec, kdo já jsem? To je pro tebe! Varování. Toto video rozhodně nepodporuje kouření. Zatímco se Matěj vykecává s Milenou a u toho nasává tu cigaretovou nechutnost, dědeček Evžen si užívá krásný nedělní den. Jenže potom si toho neslušného chlapce všimne a rozhodne se zakročit. Mileno, tomu nebudeš věřit. Nechal jsem si zvážit mozek a vyšlo mi, že jsem chytrej. Jako mazec. Uvnitř smradej den. Děláte si srandu? Típni tu cigaretu, ty fakané! Až se budu chtít bavit s někým starým, zavolám babičce. Naschle. Mileno, tomu neuvěříš. Harante, ukaž mi ten občanský průkaz, to mě určitě není 18 let. To mluvíte furt na mě, dědečku hříbečku. No asi na ten strom vedle tebe, ne? Aha, tak to jo. Milčo. Jasně, že mluvím na tebe! Zavěz tu cigaretu, když na tebe mluvím! Nemůžeš otravovat někoho jinýho, někoho, koho to zajímá? No to je mám důležitou misi. Zavěz to, ti říkám! Tyba jsem zapomněl na Milenu. Ne! Mili? Zavěz tu cigaretu, když na tebe mluvím! Prosím tě, nikdo. To je zas ten plesnivý dědek s těma listama. Chápeš to, že mi řekl, že mám zavěsit cigaretu? No asi, cigarety se nezavěšují, ty se típou, ne? Ty se típou, víte? Vyndej tu cigaretu, zuby! Já umřu, udusím se, cítím, že moje životní prostředí umírá. Tak hele, dětku, nechceš si radši sednout? Je evidentní, že to s tebou za chvilku sekne. A já ti teda rozhodně nebudu dávat jako dýchání z úst do úst. Ne, děkuju, já jedu jenom jednu stanici, víte? Tak hrabe ti. Pardon, já jsem zvyklý z tramvaje. Tak vyndej tu cigaretu z té huby, ty zpratku jeden. Co si o sobě myslíš, ty dětku? Víš ty vůbec, kdo já jsem? Spratek! Teď jsem ti to řekl. Já jsem mistr ve spratkovství. Stresuješ mě, potřebuju cigaretu. Vždyť už jednu kouříš. Tak za prvé, kouřím dvě cigarety. A za druhé, nebudeš mi říkat, kolik budu nebo nebudu kouřit cigaret. Jestli budu chtít, tak si klidně zapálím celou krabičku. A když říkám celou krabičku, tak myslím klidně 10 krabiček, ty jeden. Plesnivče. A dost! Dej mi číslo na rodiče. Jako proč? Nemáte kamarády? Otáhni, dětku. Já za tvých mladých let jsem musel makat na poli. Orál jsem to pole. Sekal jsem trávu. A všechno jsem to tam prostě sázel. Až se budu chtít unudit k smrti, koupím si knihu. Můžeš už laskavě vyfrčet, dětku plesnivej hnusnej? Ty jeden! Počkej, dětku, někdo mi volá. Kdo tam? Dobrý den, tady Martina Alexandra Šimková. Tak jděte všechny tři do prdele, nemám čas. Nechápu, kde na mě vzali číslo. Asi v katalogu drzých zpratků. Tak už dosti, dětku plesnivej. Nemáš někde být, třeba na svém pohřbu? To si přehrál, ty harante! Tady máš! Víš co? Nemám! Víš co ty máš? Tohle! Co děláš? Já hodím! Já jsem žhavý! Hád se nemá, dětku. Moje bunda! Ty vrahu jedna! Ta pamatuje první republiku! Byla se mnou i v Číně! Tahle bunda měla cestovat pouze na jedno místo. A tím je popelnice, kontejner, bordel, humus a ty ticho ptáku. Někdo mi volá. Tobě furt někdo volá! Hrůza, drzost! Co dodat, jsem populární. Haló? Kdo to je? Tady smrtka. Je tvůj čas. To si pro tebe. Okej, to je pro vás, dědo. Haló? Tak tomu říkám výkon. I samotnou smrt si unudil k smrti. A co tohle? To tě taky nudí? Moje fun! To je moje jablíčko, jsi normální? Ty jsi odhodil 35 táců. Jseš popelník. Ještě se uvidíme! Tohle nedarodu, já se mu pomstím!
O 25 minut později. Ne asi. Hele, kdyby si viděla, jak se ten dědek tvářil. Makane, to je pro tebe! Já to řeknu rodičům! Tak je pozdravuj! Mami! Kouření je špatný! Koho chytnu, ten to schytá! Nazdar, fakani! Kurva! Zapojil jsem si hůl! Oh. Hej, než odejdeš, nezapomeň dát odběr, like a taky zvoneček, aby ti dorazilo upozornění na nové video.